Vítám vás na další zajímavé lekci, která bude o klonování. Ale nebojte se, bude to pouze ve Photoshopu. Vidíte, že máme otevřený obrázek květiny s krásným žlutým květem. Tedy skoro krásným. Trochu nám ho hyzdí tato nečistota. Jak ji odstranit? Nabízí se několik možností. Například bychom mohli vzít štětec. Změnili bychom barvu popředí na barvu květiny. A nečistotu zkrátka přemalovali. Nicméně toto není nejlepší způsob, jak něco takového provést. Vůbec totiž nerespektujeme povrch květu. Na tomto malém kazu to možná nevadí, ale kdybychom upravovali něco většího, tak by to bylo znát. Uděláme to tedy jinak. Vrátíme se zpět a z panelu nástrojů vybereme Clone Stamp Tool, doslova klonovací razítko. To funguje tak, že skopíruje vybranou oblast na jiné místo. Stiskneme klávesu Alt, všimněte si, jak se změnil kurzor, a klepneme na místo, které budeme chtít skopírovat. Poté, stejně jako štětcem, přemalujeme naši nečistotu. Křížek nám přitom ukazuje, jakou část obrázku kopírujeme. Tato metoda funguje také při klonování na jinou vrstvu. Založíme si tedy novou vrstvu. Dále v panelu voleb zaškrtneme políčko Use All Layers. To nám umožní umístit kopii na novou vrstvu, kde s ní pak můžeme dále pracovat. Ještě si zvětšíme hrot štětce tak na 200 pixelů. Nyní již se stisknutou klávesou Alt vybereme místo kopírování a můžeme začít. Vidíte, že skopírovaná část se nachází na nové vrstvě. Mimo jiné to má i tu výhodu, že pokud bychom chtěli snížit u kopie krytí, nemusíme to dělat předem na panelu voleb, ale až poté ve vlastnostech samotné vrstvy. Razítko také umí klonovat z jednoho obrázku do jiného. Stačí je mít oba otevřené, vybrat první obrázek jako zdroj a poté malovat do druhého. Vedle políčka Use All Layers se nachází další důležitý příkaz Aligned. Pokud ho máme zaškrtnutý, znamená to, že klonování můžeme kdykoliv přerušit a poté dál pokračovat. Vidíte, stále vytváříme jednu a tutéž kopii. Vlastně tak můžeme naklonovat celý původní obrázek, aniž bychom museli dávat pozor, zda jsme to učinili jen jedním tahem nebo ne. Pokud políčko Aligned zaškrtnuté nebude, tak pokaždé, když přerušíme klonování a opět začneme, bude se vytvářet kopie vždy ze stejného místa a ne z daného směru, jako jsme si to ukazovali před chvílí. Vidíte, stále klonujeme ze stejného místa. Razítko je tedy možné použít jak k opravě nějaké chyby v obrázku, tak ke kreativnímu vytváření kopií určitých předloh. Nakonec se ještě podíváme na nástroj Pattern Stamp Tool. Ten funguje velice jednoduše. Z panelu voleb si nejprve vybereme určitý vzorek a ten pak nanášíme do obrázku.
Razítko je tedy velmi zajímavý nástroj, který se spolu s dalšími používá hlavně k retušování fotografií.